Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku. Ivan, kupecký syn. Uspořádal zase jednou kníže Vladimír v sídelním Kyjevě slavné hody pro kyjevská knížata a bojary, pro mocné ruské bohatýry, pro bohaté domácí i zámořské kupce. Když se den přiblížil k poledni, byly už stoly v polou stolování, slavné hody v polou hodování. Kníže Vladimír už byl veselý, řádně rozjařený, pěkně podnapilý, chodí sem a tam po vysoké síni, po dláškách z cihel a doráží na své hosty. Povězte mi, knížata a bojaři, povězte mi, bohatýři mohutní, i vy, moji milí hosté kupečtí, zda se najde zde v sídelním Kyjevě člověk, který by se odvážil zazávodit si na koni ohnivém od Kyjeva k Černigovu proletět 2x900 verst dobře měřených v době mezi polední a ranní mší. Kdo by měl tu smělost a odvahu, musel by prý předjet 300 bujných knížecích hřebců a navíc 3, kteří nemají sobě rovného. Prvního siváka, druhého hřivnáče a třetího zajatce vraníka. Toho vraníka, kterého ve Zlaté hordě zajal sám Ilja Muromec u mladého Tugarina Drakoviče. Tu se velký začal skrývat za středního, střední se schovával za malého a malý také knížeti neodpovídal. Náhle se za knížecím stolem z bohatýrské lavice zvedne mladý Ivan, kupecký syn, postaví se na bohatýrské místo a z plná hrdla zakřičí. Přeslavný kníže a rozmilý strýčku, zdá se mi, že není v celém Kyjevě nikdo, kdo by toužil s tebou závodit, do knížecí nemilosti upadnout. Ale když jsou všichni tak zbabělí, já nebudu. Já jsem dost smělý, abych se odvážil závodit s tvými 300 hřebci a navíc s tvým sivákem, hřivnáčem a zajatcem braníkem. Projedu těch 2x900 dobře měřených verst od Kyjeva do Černigova mezi polední mší a druhou raní. Přeletím na dobrém koni všechna široká údolí a vsadím se s tebou o velkou sázku, ne o 100 rublů, ani o 100 tisíc, ale o svou bujnou hlavu, že tvé bujné hřebce předjedu. Zahučel hodovní stůl, zašuměla vysoká síň, hosté začali uzavírat sázky. Všichni, knížata, bojaři, domácí i cizí kupci, i zámořští námořníci, vsadili na knížete Vladimíra nemalou sumu, 100 tisíc rublů. Na Ivana však nikdo nevsadil ani groš. Na knížecích hodech však byl i černigovský vladyka a ten vsadil na Ivana rovněž 100 tisíc rublů. Podepsal se Ivan, kupecký syn, na záruční listiny, vypil pohár zeleného vína, půl druhého vědra a odešel z vysoké hodovní síně. Zašel si do své konírny z bílého dubu k svému jedinému koníkovi,
hnědému 3letému huňáčkovi. A najednou se mu všechno v hlavě rozleželo. Najednou se ten Ivan vzpamatoval a vystřízlivěl. Najednou se dovtípil, co to vlastně vyvedl. Padl na kolena k svému šedému 3letému huňáčkovi. Poklekl k jeho pravému kopítku a začal naříkat. Ty můj milý zlatý dobrý koníčku, ty můj jedináčku šedý huňatý, ty netušíš, co si tvůj pán vymyslel. Že on ztratí svoji bujnou hlavičku, že ztratí i tebe, koně dobrého. Vypověděl huňáčkovi, co se stalo v knížecím paláci, jak se tam v opilosti chvástal, jak se vsadil se samým knížetem Vladimírem, že předjede všechny jeho knížecí hřebce a navíc ještě siváka, hřivnáče a zajatce vraníka. Tu se ozval jeho dobrý koník, 3letý huňatý siváček, a oslovil ho lidským hlasem. Můj mladý panáčku, dobrý, upřímný, jen už přestaň plakat, přestaň naříkat. Hřebce siváka se věru nebojím. Neleknu se ani hřebce hřivnáče. Když se vzepnu, i vraníka předběhnu. Jen ty mě, Ivane, proveď 3x z rána po zelených lukách, raní rosičce, medovými nápoji mě napájej. A nakrm mě dobře bílou pšenicí. Až ti po 3 dnech vyprší lhůta a přijde pro tebe hrozný knížecí posel, aby si jel závodit s bujnými hřebci, nesedlej mě a nedávej mi uzdu, ale chyť mě za hedvábnou oprať a tak mě odveď na knížecí dvůr. Přes sebe si, Ivane, přehoď sobolí kožíšek, co má cenu 3000, ale zlaté knoflíky na něm celých 5000. Až mě na ten knížecí dvůr dovedeš, já tam začnu skákat, sekat nohama, na zadní se vzpínat, chodit po předních a kopyty drásat kožich sobolí. Škubat z drahé soboliny černou srst. Rozmetávat ji po dvoře širokém. Uvidíš, jak potom strnou bojaři, jak se polekají všechna knížata, i zámořští kupčíkové bohatí. Přijdeš sice o kožich, ale jestli zůstaneš naživu, opatříš si nový. A jestli nezůstaneš, nebudeš ho potřebovat. Ujednáno, vykonáno. Za 3 dny dostavil se k Ivanovi hrozný knížecí posel a zve ho do paláce z bílého kamene na Vladimírův široký dvůr. Ivan se rychle oblékl, přes ramena si přehodil sobolí kožíšek, který stál 3000, ale zlaté knoflíky na něm celých 5000. Chytil svého šedého 3letého huňáčka za hedvábnou oprať a vykročil s ním k paláci knížete Vladimíra. Přišel na široký knížecí dvůr a šedý huňáček začal skákat, na zadní se vzpínat, po předních chodit, sekat kopyty, začal drásat pánů v drahý kožich, škubat z něho černou sobolí srst a rozmetávat ji na všechny strany. Skoprnila knížata, strnuli kyjevští bojaři. Domácí i zámořští kupci vytřeštili oči. Zařechtal šedý huňáček jako divoký tůň. Zasyčel jako jedovatý had. 300 vybraných knížecích hřebců se polekalo. Opřekot se rozběhli z knížecího dvora. Přeskákali brány a vrata a rozprchli se do širého pole. Sivák si zlomil obě nohy. Hřivnáč si urazil hřivnatou hlavu a zajatec vraník se zdviženým ocasem uhání do zlaté hordy
sotva dechu popadá. Vyděsila se knížata a bojaři na smrt se polekali, kupci i zámořští námořníci. Po čtyřech se plazí z knížecího dvora. Utíkají do přístavu k svým korábům a tak si to ženou po kyjevských ulicích, až se tlučou patami do zadku. Kníže Vladimír s kněžnou se schoval do sklepa a volá odtud mřížovým okýnkem. Hoj, Ivane, hoj, ty synku kupecký, odveď z mého dvora toho netvora. Naše velká sázka stejně propadla. Potrhaly se záruční listiny. Černigovský vladyka, ten, co na knížecí hostině jediný vsadil na Ivana, však přikázal, aby na široké Dněpře zadrželi zámořské koráby. Tři černé koráby nabité drahým zbožím. Nikam vy mi neujedete, pánové. Nikam, milá knížata a bojaři. Ani kupci, námořníci bohatí. To by tak hrálo, utéct od sázky. Jen pěkně vysolte ty svoje rublíky. 100 000 mi vysázejte na ruku. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.